Do prdele. Richarde? Co je, jsem v garáži. Jo, já se jenom to převleču. Počkej, vole. Ty vole, ty jsi úplně v prdeli. Teď víš, že musíme ještě rozvést ty zásilky, co nám dal Pepas? Dobrý ráno. Budeš řídit, kamaráde. Blbě, blbě. Sorry, brácho, ty vole, já už jsem si dal Pivsona a nehodlám jako... Ty vole, ty jsi prase. Nehodlám, ty vole, se dostat do konfliktu s nějakou sovětskou kadlubnou. No nevím, jestli bude lepší hybu řídit já. Tak to jsi měl rozmyslet dřív, než jsem si hádal to pivečko. Mám od Pepase nějaký krabice s LPčkama. Starší věci, nic převratného. Ale pár lidí slíbilo, že za to dají docela dobrý prachy, tak víš co. To zní dobře. Jo, nejdřív jdeme k jenomu chlápkovi, to je nějaký vypitej komouš. To má dílu na špajchru a tam to máme dovést. Cože? Je komouš? Nejde, nikdo tam není, máme to tam jenom dovést a nechat to tam a je to prdele. A prachy? No, ty dá Pepasovi, to je zvedne, ne? Chrašo. Říkal, že to chce chodit tady ke dveřím někam. Tak jo. A druhou vezeme do hospody, kde dělá Míla. Holka, co tam dělá Češnici? Jsem slyšel, že je taková undergroundová grupí. Ne, co? No, jakože šíří volnou lásku s lidma z Androše. Jo, to jo. Jednou si to rozdala se třema chlapama najednou. Jako fakt. Takový holky jsou nejlepší. Se dvěma dalšíma chlapama v posteli. Ty vole, až tak najednou zase ne. Já jsem to nemyslel. Jak teda? No prostě na jeden zátah, ale bych měl postupně, aby každý měl takový špírek na svojí práci. Aha, tak to víš já, jsi tam byl? Ha. No řekněme, že jsem se tam tak jako přichubil. Byl jsem tam pro nějaký samizdat. Jo, samizdat, jak se ti ty samizdaty líbily? No, byl ještě před invazí, to se ani nedá počítat. To jako by se nestalo ani. Na místě máš co říkat. Aha. Jsme tady. Tady do vjezdu a pak hezky přes dvorek, kolem garáží, doprava. Ano, pane. Ty do prdele, čím dřív tam budeme, tím dřív si můžeme dát pivo. Ježiš, Luka, ahoj, ako sa máš? Čau, Mílo, něco jsme ti přinesli. Zasilka od Pepasa? Jste zlatý. Hodíš mi to naľavo vedľa sudu od piva? Potom doraz dovnútra, hneď sa za vami zastavím, hej? Už se těším.
Hodíš mi to naľavo vedľa sudu od piva? Hodíš mi to naľavo vedľa sudu od piva? Možná bych si ho přestal vykládat, čím své není a zjistil, čím je, ale skončil dříve a to přijdeš. Jo, jako to se napijem. Co pak to je za hezkou prdelku? Myslíš si, že mám pěknou prdelku? Něco mi říká, že si to tady myslí všichni, Mílo. A čo ty, Luka? Čo si myslíš ty? Že tvoje prdelka je o to hezčí, když vím, že nejsi kráva. No, ďakujem za kompliment. Som počula, že ste boli na plastikoch. To tady Luka. Jo, bylo to trochu divočejší, než jsem počítal. Tak to muselo být super. Tiež by som niekedy chcela zájsť, alebo niekde zohnať kazetu a... Líbí se ti, jak hrajú? Mne sa páčia všetky kapely. A okrem toho je to jediná kapela, kterou ještě nemám. Co? Co ti myslíš? To jsou ty posraný vexláci. Luka, dostal bys si ma dnu, keď budu zase hrát? No, to není tak snadný, malku jen tak nepustí. A nestačí, keď povím, že nejsem krava. Zkusit to můžem, že jo, ale... No, ale teď hrát jen tak nebudou, ty koncerty jsou rozutajovaný a hrajou maximálně jenom za 3 měsíce. A počkej, já mám přece nějaký kazety v autě, ne? Jestli teda nějaký chceš. A nejsou pro Pepase? Luka. Ty jsou moje. Provize, kamaráde. Fíha, vážně bys mi jednu dal? To víš, jo, řekni mi potom a já se pro ně stavím. Ale teď nám řekni, Mílo, kdy dneska končíš? Jo, tak my už poletíme. Ráno vstávám. Hele, ještě nemám dopitý pivo. Ríšo, nezabudol si na ty kazety? Jo, plastici. Chvíli, počkej. Počuj, ako je to s tými jeho rukami? Co s nima? Tak má jich porezané, nie? Jo, to si udělal sám. To vážně? Kvůli vojně. To je šialené. Lepší než vojna. A ako si sa ty jej vyhol? Kurva, to je ten nebylní pásek. Kde je ten druhej zmrt? Bude vevnitř. Mílo, lež na ten stůl. Prdele, musím to vzít zadem. Potřebuju přebít, vytříle jsem zásobník do prdele.
Šéfe, koukejte! Tak ten hajzl se schovává v lisovně! Zaplním tu kraxnu a jedem si pro něj! Ríšo, jsi v pohodě? Jo, já... Tak se pohni, musíme kurva za nima. Dej mi kurva nějakou bouchačku, ať ty zmrdy můžu dostat! Tak asi jedem. Šlap mi na to, jinak pepa se dostanu. A co s tím kurva je? Máš tam kurva ručku, vole! OK, takže po hlavní a pak doleva. Do prdele, už jsou nic. Pas je v nebezpečí. Musíme za ním! Přebít, vystřílel jsem zásobník do prdele. Kurva drát! Luke? Pepo? Pepa, si co... Co je tohle zač? Všichni se uklidněte. Luke, Richarde, zbraně dolů. Tito pánové se rozhodli, že už se jim práce u Johnnyho Noláka tolik nezamlouvá. Rozumíme si? A pánové,
Pokud nás teď omluvíte, musíme ještě něco probrat.